Ahoj Kubo, pátek, sobota si píská dva zápasy pro lík, Španělsko proti Belgii. Jak se ti po takové dlouhé pauze pískalo? A nebudu zastírat, že to nebylo jednoduchý, tak člověk měl poslední zápas na konci září, mezinárodní zápas skoro před rokem, takže člověk měl velký očekávání, ale hlavně jako převládala spíš ta radost z toho, že člověk mohl být na hřišti, protože asi všem, který se koukají na to video, tak hokej strašně chybí, takže a většina z nás, kromě tebe, která si má možnost si to užívat ve Španělsku, když teď zrovna moc ne, tak prostě může maximálně sedět doma, může koukat v televizi na hokej, no. Takže já jsem byl moc rád, že jsem mohl být na hřišti, no. Určitě. Ovlivnila korona nějak ty zápasy a konkrétně tebe teda? No, jo, je to jako zajímavý. Mě to ovlivnilo tak, že mám rozpíchaný nos posledníma asi 8 testama, který jsem absolvoval v posledních 5 dnech, takže zajímavý, ale jo, tak to k tomu prostě patří. No. Hodně testování, samozřejmě roušky všude. Jediný vlastně, kde jsme nemuseli mít roušku, tak gracias. Já se omlouvám, mě přinesli snídaní. Gracias. Takže takhle. Pozápasová snídaně už dobrá. Musím nabít energii na celou cestu do Prahy. Takže tak. Každopádně všude měření teploty a jediný v podstatě místo, kde nemusíme mít roušku nebo kde jsme nemuseli mít roušku, bylo hřiště. Ale bylo to zajímavé, že třeba s Belgičanama cestovala vlastní doktorka na kemp do Las Palmas, kde byly 3 týdny. A že to je zajímavé, no, že jim dělali testy každý druhý den a v podstatě byli domluvený s laboratoří, která byla vždycky tady místě, že byla z Palmas nebo tady, a posílali jim vzorky, vyhodnocovali profesionalita každým coulem. A já jsem si teda, jsme se doslechli v tom livestreamu, že nebyl videorozhodčí na zápase. Nebyl videorozhodčí, protože měl být videorozhodčí, ale bohužel slečna Lorín, která měla z Belgie dorazit, tak nemohla, protože v Belgii je takový těžší lockdown a v podstatě ven pouštějí ze země jenom profesionály, ona by pak musela stejně zůstat ještě, takže nevěděli, jestli bude moc přijet a v podstatě pak by musela zůstat 2 týdny doma ještě v karanténě, takže proto nedorazila, no a oni se rozhodli v podstatě proto vynechat video rozhodčího, protože tady ve Španělsku není další rozhodčí z Pro League panelu nebo olympijského panelu, který by měli zkušenosti s videem, tak se rozhodli video tady pro tyhle dva zápasy nemít, což bylo pro nás. Já jsem si myslel, že to nebude mít v podstatě nějaký vliv, tak člověk je zvyklý z České ligy. Ale musím říct, že to určitý vliv na člověka mělo spíš v hodnocení těch situací, které byly sporné a jak se snažíme v podstatě jako udělat co nejsprávnější rozhodnutí, tak to prostě určitý vliv mělo. Až samotného mě to překvapilo v tom, že už jsme se opravdu na té mezinárodní scéně naučili mít video rozhodčího jako účinný segment té hry, který nám všem pomáhá. A co tě čeká dál? Máš před sebou další nějaký zápasy pro lík, nebo se připravuješ až na to? To kdybych věděl. Já jsem nominovaný na NHL, na finálový víkend, respektive myslím si, že to je Final 8 nebo Final 16. Ale nevíme, jestli bude. Má být o Velikonocích, všechny poháry už zrušili, takže to nevíme. Myslím si Evropy to samý v Holandsku, tam jsem taky nominovaný, uvidíme. A co se týče prolí, tak v podstatě nemáme nasazení dál než na 2 týdny dopředu a hraje se několik zápasů po Evropě, hraje se několik zápasů po světě, ale nevíme. Nevíme, jaká je situace, takže žijeme ze dne na den, no, v tomhle tom. Čím řekni to meeting z Tokia? Hele, meeting, řekli nám, že na 99,9% Tokio bude. A řekli nám, že to vypadá, že budeme v čistě hokejové bublině, že nás to nepustí na jiné sporty. A
ale řeší se jako takové věci, které jsou typologicky, které jsou typologicky, jakože máme bydlet v hotelu, které je asi pro 2000 hostů. A tam prostě jednoduše nejde moc udělat hokejová bublina. Takže jako je tam spousta otázek, no, jako nevíme. Máme všichni letenky, to je důležitý, to jsme zjistili, že máme nějakou koupa letenky. A čekáme, no, čekáme na zprávy. Nicméně bylo nám jasně sděleno, že nějaký covid nehraje roli v tom, abychom posílali výsledky fitness testů a abychom byli stoprocentně připravení. Jak probíhá tvoje příprava na Tokio? Cíleně. Cíleně a myslím si, že teď jsem v poslední době na sobě docela zapracoval a chystám se ještě využít služby Dana, který mi je na výdle, já jsem samozřejmě moc rád. Takže příprava bude pod dohledem Dana, no. Já věřím tomu, že mi kolena vydržej a to je asi to nejzásadnější, no. Pokud člověk bude zdravý, tak se připraví dobře. Tak já tě nechám se s ní snídaně, děkuji moc. Doufám, že tentokrát už to bude s tím rozhovorem naším všechno. Hele, no, tak uvidíš, no. Třeba to zase vypadlo. Jo, uvidíme.